Čau, já jsem se nečekal jiné z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Cities Skylines. V minulém díle jste viděli. My jsme se divili, myslím, proč nám tadyhle ty auta zastavujou. A je to z toho důvodu, že my tady prostě máme blízko sebe ty křižovatky. Mně to zase předtím nějak úplně nedošlo, tady bude znečištění takhle v okolí, ale to by šlo ještě. Když tam nebudeme s tokovolem stavit baráky, tak to bude dobrý. Tak já udělám tady nějak napojení, že by takhle, takhle, nebo se to nějak zboří. A jede, narve se tam prostě, tak to je v pohodě. A tyhle ty prostě nezastavujou, akorát jsem tam musel dupnout na to, protože jsem tam narval s tím traktorem. Ale jinak to jede. Ano, ano, minule, co jsme hlavně udělali, tak bylo, že jsme tadyhle přestavili tu severní výpadovku. Celkově je to tady upravený a není se jsou tady díky tomu blízko sebe tak křižovatky, na což si musíme dát i do budoucna pozor, aby tady prostě nebyly ty křižovatky nějak moc blízko sebe. Tak doufám, že se nám to nějak poštěstí. Pak třeba do budoucna ještě to vylepšíme nějak tady a upravíme. To ještě uvidíme. Ale nějakým způsobem to musíme vymyslet, aby tady opravdu nebyly nějak blízko sebe ty křižovatky. Případně tady můžeme dělat nějaký nájezdy, ale to zase není úplně ono. Tak buď to nahradíme nějakou tou tříproudovou dálnici nebo takovýho, nevím, uvidíme, to nějak vymyslíme. Každopádně jsem konečně tadyhle upravil i ulice, co se týká těch názvů, co jste psali do komentářů, takže tadyhle máme ulici Evilovu, potom nebo Evilovu, možná bych to měl spíš číst, Petra Hluška, tady máme ulici a potom jsem tady nazval tohleto Hašlerova ulice, což je reference na to, pokud si pamatujete nejmenované bombony od pana Hašlera, tak ano, přesně, podle toho jsem to nazval. Jsem si říkal, jak to nazvat, buď to nazvat něco jako že městský okruh nebo tak, a to jsem si říkal, to není moc okruh, to je jenom takhle dálnice, teda dálnice, taková prostě hlavní silnice, tak jsem si říkal, tak to nazvem Hašlerova ulice a uvidíme. Tak jo. A myslím, že to jsou všechny ulice už. Akorát tadyhle jsem udělal to, že jelikož tyhle ty ulice jsou kratší než tyhle ty, tak jsem je protáhnul ty názvy až sem takhle. Takže jsem si říkal, jestli to udělat na půlku ty ulice, nebo jestli to udělat nějaký úplně nový názvy, tak jsem si říkal, jelikož tady je to kratší a asi to i bude kratší, protože to asi nebudeme dělat asi úplně tady k té vodě, nevím. Tak jsem to prostě zatím protáhnul tadyhle ty názvy, co jsou tadyhle na těch levých ulicích. Dobře. A ještě jsem vlastně nazval tadyhle, co máme tu silnici k té skládce, tak jižní odpadní jsem to nazval. Máme to teda takhle jakože stanovený už, že tady je sever, tady jich. Nevím, jestli to nějak zjistíme potom. Podle slunce to tady nějak nevidím. Tady je možná, kolik máme hodin, to tady nezjistíme. Nevím, jak to je tadyhle. Ale tady je slunce, to je slunce, ale já nevím, jestli je východ nebo západ teďkon. To vypadá na západ, že to jde dolů to slunce, či já to zrychlím. No jestli to tak je, jo, vypadá to tak, jo, tam je západ. Tam je západ, to znamená, že jsme to dali přesně naopak, sever, jich, východ, západ, no, tak to bychom museli udělat, že tady je jich. Já nevím, jestli to přenazvat, ale jako, asi bychom to měli tak udělat. Tak já to tak udělám, a co jste mi taky vytýkali, že jsem nenechával vůbec běžet hru. Že by nám to mohlo vydělávat zatím peníze, když jsme ustanovili ty daně taky, co jste mi tam někdo psal, tak ohledně těch daní, tak my jsme tady, že jo, si dodali na těch 13% a že by možná bylo lepší to nedávat na těch 13%, protože za prvý ty lidi budou méně náročný na ty nároky a za další, když třeba bude nějaká krize nebo tak, tak už to nemáme moc kam zvyšovat, protože když už jsou vyšší ty daně, tak opravdu pak už mají docela problém ty lidi. Takže to uděláme asi následovně. Tadyhle v tom díle nebudeme nějak moc zastavovat tu hru, pokud nebude výloženě nějaká nouze. No a necháme tadyhle trošku, aby jsme si našetřili peníze. Třeba můžeme ručně splatit ty půjčky klidně. To pak můžeme tadyhle to nám 66 tisíc, tak to pak třeba můžeme splatit ručně i. A zkusíme trochu našetřit peněz, abychom měli třeba takových 100 tisíc nebo tak. A potom to snížíme. Uvidíme. Něco takového bychom mohli udělat. Jo, že tady asi máme zřejmě novou tu hasičskou stanici tu velkou, ale to nějak asi zatím nepotřebujeme. Ale je docela poptávka, koukám po průmyslových budovách, což možná by to chtělo už tady postavit nějaký ten most. Respektive teda tady budeme chtít udělat potom ten nájezd, ale. Tady je teď docela problém s tím, že tady nemáme, nevlastníme ten pozemek, že jo, ale tak až se nám tadyhle, až dostaneme ty další příčky, tak bychom to potom mohli tady koupit, protože to se nám to už odemkne. Tak to bychom pak asi mohli koupit tadyhle ten pozemek a pak už by to asi šlo udělat. Pak by to už šlo konečně zrealizovat snad. Není tady na to teda úplně moc prostoru, ale tak to se snad nějak zvládne. Hele, máme tady i nemocnici, asi odemčenou, vypadá to, jo, možná i hřbitovy vlastně. To jsme si říkali taky, že bychom měli koupit. Tady už jo, no tady se stěžují už docela lidi, dobře, takže koupíme tady hřbitov a já ho dám vedle skládky tadyhle se. Protože tady nějak lidi hodně umírají na tomhle místě, to asi dojedou, to stačí dát ten hřbitov sem, prostě to budu mít trošku dál, ale to se zvládne. Dobrý, já to dám sem. Tak, hřbitov, OK, lidi jsou rádi, koukám, super, to jsem rád.
Tak a teďkon, co uděláme? Počkat, elektřina, voda, to je další věc, co bychom tady možná mohli zavést tomu. To by bylo docela dobrý, tak já to tady jenom zavedu takhle, tak dobrý. Elektřina, co se týká elektřin, tak to tady taky nějak navedem takhle, tak dobrý, super. A co se týká teďkon, já tyjo, průmyslová budova, teda průmyslové budovy, ty jsou docela dost potřeba, takže to tady nějak zařídíme. Jako bylo by dobrý už to udělat rovnou, ale tak zatím tady ještě uděláme nějakou ulici, nebo je protáhne tyhle ty ulice, možná to by taky šlo. Tady když bychom udělali nějaký protažení takový mírný, a to nechci moc udělat tam, ale tak nevím, jestli to udělat, jakým způsobem to udělat. Jako šlo by to napojit i na, ne, to by byla blbost, Průmyslové budovy jsou opravdu hodně potřeba teďkon, takže že bych to udělal nějakým způsobem jakože takhle, ale já to tam nebudu napojovat přímo, já to tam jenom jakoby protáhnu na tu stranu. Pak tam budou kanceláře, víte co, takže to je v pohodě. Počkej, takhle, ne, takhle, to není úplně ono, tak tady, jo, to vypadá už docela dobře. OK, tak já dám sem takhle ulici jenom, tak a teď bacha, já to radši stopnu, než nám tady vypadne všude elektřina. To by nebylo moc dobrý totiž. Na to radši stopnu. Tak to dáme takhle. No dobře, jak to nevyšlo úplně tak napojit jako čistě, jak jsem myslel, dobrý, to je v pohodě. Tak, možná jsem to mohl, no to je jedno, to je v pohodě. A nebo jo, já to udělám. Ať tady šetříme prostory, tak to uděláme následovně. Teoreticky tady ty propojení už by byly zbytečný i. Počkej. Když tohle zboříme, tak tady je akorát napojení tohle, takhle, a tadyhle to je napojení takhle a tady to je propojení. No tak to je v pohodě, tak to nepotřebujeme tam už ani dělat. No tak to je dobrý. Tak v tom případě to tam ani nemusíme nějak řešit vůbec tadyhle to. No tak to je v pohodě, dobrý. Tak, pokračujeme tady. Tak, tohle můžeme zavřít. Tak, dobrý. Hele, běž, čase. Běhají čase. Tak a teď tady dáme průmyslové budovy nějaký. Tady to naházíme všude, tak. No dobře, já radši použiju tenhle ten nástroj, to bude asi rychlejší. Mám pocit, tak, takhle průmyslové budovy všude tadyhle, tak. A teďkon tady hledáme ještě potrubí samozřejmě, to nesmí chybět. To nesmí nikdy chybět, tak to propojíme rovnou klidně, elektřina tam bude, tak to je v pohodě. A tohle jim snad nějakou dobu bude stačit, doufám, že jim to moc nebude vadit, že to je takhle blízko, ale já to potom zbořím, takže to bude v pohodě. Pak to bude v pohodě. Tak, OK, to je docela, to vypadá docela dobře, už máme 100 000, takže já bych možná, nebo ještě trošku počkáme a pak splatíme tu jednu splátku, co tam máme, teda respektive tu půjčku. Možná už máme i část toho splacenou, takže by to mělo být v pohodě. Jak to vypadá tadyhle? Zbývá nám ještě, to tady nepíšou, a tadyhle, píšou 50 000 nám zbývá splatit. Tak to už můžeme splatit, tak to splatíme. Víte co, ať máme takovou rezervu a můžeme si to když tak půjčit nějakou tu půjčku. A teď se nám ani nebudou odčítat peníze za ty splátky, takže to je v pohodě. Tak jo, nevím, kolik to byly ty splátky tu teď, ale nemusíme to už ani řešit, takže to je fajn. OK, co teď uděláme, tak asi začneme už stavět tady. Respektive, abychom získali tady další ty obyvatele, ale ono to pomalu narůstá, tak to nemusíme nějak řešit. Tak to je v pohodě. Tak uděláme nějaký most. Ten most, co uděláme tady teď, tak ten bude sloužit pouze pro ty pracující. Takže to napojíme na tuhle tu silnici. Tu pak určitě rozšíříme. A to bude pouze pro pracovníky a pro MHDčko třeba nebo tak. Tohle snad zvládnou hasiči. Protože všechna ta těžká doprava bude jezdit po dálnici. To je jako jasný, s tím počítáme. Pak to třeba časem tady. Jo, já mám nápad, co pak uděláme. Pak tady uděláme, to teda bude trvat ještě dlouho, jo, ale tadyhle celkově pak z toho uděláme nějaký okruh. Takový okruh městský. Tady to třeba uděláme most nějaký nebo přehradu, nebo ne, no, přehradu ne, asi úplně to by tam vlastně nemohlo být tak široký. No to nějak vymyslíme každopádně, ale nějak se to udělá, že tady bude mít takový městský okruh, který určitě bude potřeba. Každopádně, asi začneme teda stavět ten most, to bude docela nákladný, takže bych se do toho asi rovnou vrhnul. Jelikož víme už teďkon, že to bude opravdu asi docela dost potřebný. Tak já teda nepoužiju tuhle silnici, ale spíš použiju tuhle. To je 80 tohle kolik? 60. Ale na tadyhle ten úsek by to zrovna asi šlo použít. Pak ji když tak upgradeujeme, to je jako v pohodě. Ona by šla použít i nová dálnice, ale ne, dálnice dělat nebudem, dáme tohle. Teďko dáme tadyhle a uvidíme, jak to bude. Takže já to už rovnou asi upgradenu. Nebo ne, upgradeovat to hned nebudem. A uděláme teda takhle takový most. Ej, to bude šílený. To bude docela dost dlouhý most, jo. 28 000, a tak to se dá, no. Tohle je opravdu potřeba. Tady máme takovýhle most. No. A teďkon, tadyhle, budeme muset to nějak vymyslet. Tady uděláme ještě, já to udělám trošku ještě delší. Počkej, jak to tady udělat? Jelikož si koupíme ten pozemek, který je tady jenom, a tady už máme, tady máme fakt málo prostoru na tu křižovatku, tak je to docela dost blbý. Takže možná uděláme spíš křižovatku tady nějak, jak se to tam vejde, jo. A nebo tadyhle, jestli to tam dosáhne, no tak bude hodně zajímavý, teda to bude fakt hodně zajímavý. To jsem teda zvědavý, jak to uděláme, protože to zrovna vychází na tak debilní spojení, jo. Tak bychom si museli koupit takhle a takhle ještě další pozemek, to je blbý.
No nějak to uděláme, nějak to uděláme. Každopádně já budu muset v každém případě asi přivést tadyhle tu silnici nějak tadyhle tím směrem. Takže já tady udělám zatím zaoblení směrem sem, bych to tak viděl. Takže asi nějak takhle. No a to by asi šlo. Nějak tímhle způsobem to uděláme. Počkej, já to dám trošku míň. A uvidíme, pak to tam nějak napojíme, nějakým způsobem to vymyslíme. Teoreticky, ne, to bude šít, to budou teda mosty zase. Jako napadá mě, když to koupíme takhle, tak tady je asi nejvíc místa, takže bychom mohli teoreticky udělat tady sjezd a tady udělat takhle most a takhle to propojit. Tady udělat další most nebo tunel nebo něco. Jo, to nějak vymyslíme, to nějak vymyslíme. No to bude šílený. Jako nejlepší by to bylo napojit na tohle, že tady na to ten prostor nám se obávám nestačí. Když se vezmete, kolik zabírá tahle ta křižovatka, tak to se tady nevtěsná ani náhodou. Nebo tahle by nám stačila nějak, ale to se taky asi nevtěsná. A dělat nějaký moc malý merze, to by asi taky nedopadlo úplně dobře. Dobře, hele, jelikož už tadyhle máme docela zase poptávku po těch budovách tam těch, tak já tady udělám teda další ulici. Víte co ještě udělám, protože jsem na to zapomněl, tak já tady protáhnu název této ulice. Počkej, tato. Jo, takhle to protáhnem. Tuhle tu ulici, tak až sem, super. A docela hledají lidi, což je docela jako zvláštní. Protože já jsem očekával, že tam spíš jako nemají lidi kde pracovat. Ale oni žádný, nebo nemají možná dostatek vzdělaných, ale jo, vypadá to v pohodě. Overeducate, počkej, tam jsou dokonce, že jsou až moc vzdělaný, dokonce, no tak to je opačný problém spíš. Pak musíme mít ty kanceláře, no. A ono to zvládnou, jo, už tam jsou, ono to asi jenom chvíli trvalo, než se našli tam lidi, ale jako nějaký lidi by se tady rádi nastěhovali, ale není to zase až tak moc hrozný zatím. Takže já spíš tady udělám teda takhle. Moc růst lidí tady není, no, já pak udělám nějakou obytnou oblast tam novou. Každopádně, z téhle silnice uděláme nějakým způsobem, já to udělám možná ne rovný, ale zaoblený. Takhle, no, nevím, jestli to je úplně dobrý. Možná by bylo bývalo lepší to udělat takhle podél tu, no, to je jedno, to, tam když tak uděláme další hlavní silnici. Ok, ale já to udělám takhle odsaď až. Ne, nebudem dělat tak, hej, to by bylo sice docela pěkný, ale ne, já to dělat nebudu. Uděláme normálně rovný asi. A no, to se mi nelíbí ty rovný, dáme zaoblený trošku. Tady zase nevidím úplně, jak to je. Já tam udělám trochu rezervu, tam nechám. Jo, počkej, dáme třeba o dva takhle, jasně. No, dejme tomu takhle. Tohle ne, takže asi tady. Takhle o dva, to je zase moc. Tak takhle. On to nebude vycházet takhle, takže možná jsme udělali docela blbost. Ne, to není blbost, jako. Akorát tady nevyužijeme možná tak moc prostor, ale tak ono to bude vypadat docela tak nějak líp. Jo, dáme takhle. Mě napadá ještě jedna možnost. A již ne, to by asi nebylo moc chytrý. Ne, dobrý, já vždycky něco jako nakousnu a ani vám to nedoseknu potom ten nápad. Nebo že bychom takhle udělali už rovnou silnici? To by se dalo. Jo, tak já tady udělám už rovnou. Tak. Jo, tak. Takhle nějakým způsobem, takovýmhle. Takhle. Aby tam vznikly ještě jako prostory pro nějaký upgrade. Tak. Ještě nějaký rezervy, takhle. Počkej, musíme to víc využívat, ten prostor tadyhle. No, takhle třeba, to bude docela zajímavý. Jo, ale takhle by to nějak šlo. Když to dáme třeba takhle, to bude stačit i takhle. Takhle. Možná tam budou nějaký, když tak potom menší ty továrny, ale to se zvládne. To se určitě zvládne. Tak. A tady to začneme dělat takhle. No, to je takový zatím návrh takovej. Takový velice zajímavý. Takže to možná dopadne špatně. Ne, určitě ne. Určitě to dopadne dobře, tak tam dál zatím zasahovat radši nebudu. A teď to bude velice zajímavé, jelikož začneme teda asi od spodu. Já pořád mám takovou myšlenku, že bychom z této silnice udělali zase hlavní. Možná by se to dalo. Nevím, jestli to je úplně dobrý. Ne, já to víte co, zatím to necháme takhle a potom to tam na to nějak budeme navazovat, protože nám to prozatím stačí. Tak, tady máme teda průmyslové budovy, takže já to tady úplně zaplním, respektive jako první tady pro jistotu. Uděláme potrubí, pořádný potrubí, to budeme muset udělat, to se nedá nic dělat, aby to bylo hezký, tak já to udělám tady pod tím mostem, jo, to je jenom, to nemá nějaký hlubší moc důvod, to je prostě jenom čistě z toho důvodu, že se mi to tak bude líbit, že to takhle máme jako pokrytý, dobrý, tak a teď nějak, to můžeme udělat tímhle způsobem, abychom pokryli co největší plochu, tak a teď to teda bude chtít udělat z toho odbočky nějakým asi takovýmhle způsobem. Takhle, tak, super, ještě kousek, tak, dobrý, tak to máme pokrytý a teď teda začneme, počkej, ještě elektřinu by to chtělo, bude muset nějakým způsobem tady taky dovést, no dobře, tak to asi dovedem odsaď taky nějak,
tak to udělám nějak vedle toho taky. Takže tadyhle bude takhle odbočka, to by bylo lepší, aby to bylo od tamtý strany, no. Když to je tak nějak jedno skoro. No, tak já udělám takhle, že povedou takhle, ty stožáry dobrý takhle. Jo, a když to dáme tady, tak si myslím, že to bude v pohodě. Jo, to by mohlo fungovat. Tak a teď rychle stavět. Takže průmyslové budovy tadyhle. Ačka tadyhle ne. No respektive tadyhle jo. Doufám, že začnu stavět chytře od toho místa, kde je elektřina. Fakt jako v to doufám. Jo, tam už se něco začíná stavět, tak to je dobře. To je velice dobře. Tak. Aby se tam propila ta elektřina, víte co. My jsme tam s tím potom neměli problémy. Tak a určitě to chce nějakou linku udělat toho autobusu. To tam určitě musíme udělat. A vím, že teď máme problém s tím, že tam bude zatím jezdit ta doprava, protože nemáme toto vlastně. OK, teď mi to dochází, že možná jsme měli s tím trošku vyčkat, než bude ten nájezd na tu dálnici. Ne, doufám, že to bude v pohodě. Ono se to hned tam nepostaví tolik. Hej, co nejdřív to musíme udělat, fakt jako, ale ono už máme skoro 7,5 tisíce lidí, takže to tam i hned postavíme, peníze na to máme, takže to je v pohodě. Já postavím jenom pár baráků, tady ještě obytných a bude to v pohodě. Tohle pryč, pryč s tím. Tak ještě tadyhle teda takhle, no. To půjde. To půjde, řekněme nějak takhle to zatím je. Je tady spousta prostoru pro názvy ulic, takže určitě pište, kdo chcete zase mít podle sebe, nebo máte nějaký jakýkoliv nápad na název ulice, tak to určitě pište do komentářů, protože teď tady těch ulic vzniklo opravdu hodně, co můžeme nějakým způsobem nazvat, takže to je super si myslím, takže to nějak vymyslíme. Tak a tadyhle teda by to pak chtělo vylepšit určitě, tady teda těch továren je opravdu hodně a já teda postavím nějaký obytný budovy nový, jak to tady vychází. Tady nebude tak vycházet to na ty služby asi, ale já to tady natáhnu. Já tady postavím ty baráky prostě. Ještě kus. Vy jste mi psali, že to je v pohodě, že to akorát prostě mají dál, ale že se to zvládne. Takže já tady prostě postavím pár baráků a když tak to tam ještě přidáme něco. Nějakým způsobem. To bude v pohodě. Věřím tomu, že jo, že se to zvládne. Tady prostě pár baráků přidáme jenom takhle. Tak, akorát si zde musíme dát pozor na vodovod a jinak je to v pohodě. To by snad mělo vyjít všude už snad doufám, jak to vychází. Jo, to je v pohodě úplně. Tak to je dobrý. Takže budou tady i noví lidi. Teď by těch lidí mohlo přibýt docela hodně, takže bychom určitě měli dát teď těch 7,5 tisíce lidí, to 100%. A pak i hned tady začneme stavět nějaký nájezd na tu dálnici. To je potřebné, velmi potřebné. Tak a já se zatím asi vrhnu na to MHDčko, protože my jsme si už tady postavili, že jo. Jo, my jsme si tady už postavili ten depot, OK, takže teď začneme stavět nějakou první linku. Já se trošku bavím těch linek, jak to tady udělat, aby jsme to nepokonili nějak. Možná jako, já tady by to chtěl určitě udělat spoj tramvají. Ale začneme těma autobusama, protože ty nejsou tak nákladní a potřebujeme nějaký peníze. Hej, máme těch peněz teď hodně, opravdu. A co se týká těch peněz teda, tak si tady pak uděláme nějaký nájezd. Tak, takže jako peníze budou teď potřeba hodně. Tak teď teda, jak to uděláme? Oh, už máme Big Town, super, super, takže už máme tu, máme i office zónu vlastně, no tak to je úplně ideální, teď máme odemčený všechno, co jsme potřebovali teď jako dobu, takže co uděláme, je to, že si koupíme asi tohle teda, to je jediný rozumný řešení. No a budeme si muset koupit tuhle, protože tam máme ten nájezd na tu dálnici. Potom jste mi psali, že tady je vlak už, takže to potom určitě musíme taky nějak koupit, abychom se napojili na ten vlak, protože to určitě budeme potřebovat. Takže, koupím tohle no, OK, a pak kdy máme další, až budeme mít. Kolik lidí? 10 tisíc. Až budeme 10 tisíc, tak pak asi koupíme, já nevím, buď tohle, nebo možná pak předěláme nějaký ten nájezd na tu dálnici, nevím, uvidíme. Tadyhle, to se asi nevejde, tyjo, to se asi nevejde, když bychom měli tam udělat tohle, to se nevejde, to se nevejde. Hele, já se podívám, tady máme nějaký už předělaný nájezdy. Já se s tím nebudu radši dělat asi, protože známe, jak to pak dopadá. Dobrý, že bychom to takhle jako určitě nedali, ale buď by to šlo dát sem a udělat tady most odtaď, anebo udělat to tadyhle a pak udělat takhle most, nějak. Třeba sem a pak to tady protáhnout, to bude asi nejlepší jako, to bude asi nejlepší. Takže já to teď stopnu, aby nám tady úplně se nezničila doprava totálně, jo. Takže tady budeme muset dost velký kus totiž silnice ubořit. Tak, super. To přežijete tu chvilku snad, OK. A teď teda, tady máme nájezd. Který tady nějakým způsobem umístíme, počkej, aby se to neumístilo blbě. Dobrý, já to tady můžu takhle i posouvat zároveň. Já teď, když to pustím, tak už se to postaví, že jo? Myslím, že jo, to bude v pohodě takhle. Ne, ještě se to nepostaví, dobrý. Tak, takhle, ono by to chtělo co nejvíc sem, no. Aby to tam nebylo moc prudký, ta zatáčka. Takže to dáme nějak takhle, to se zvládne. Tady když tak to ještě trošku, no tady to už moc ubořit nemůžeme, ale to snad nějak vyjde tadyhle. Takže,
No, to nebude moc pěkný tohle. Ale já můžu když tak udělat, ještě že to uboříme takhle, no a tady uděláme pořádnou zatáčku, to bude v pohodě. Tak, jo, bude dobrý. Tak a tadyhle to taky můžeme, víte co, že to můžeme takhle uspůsobit, takže můžeme tady udělat úplně takhle, tímhle způsobem, hezký cesty, takže super. Tak, co se týká tohohle, tak tady to nebude snad problém, tady to prostě nějakým způsobem natáhneme, takhle. Tak a tady zase obdobným způsobem to natáhneme takhle, počkej trošku míň, takhle. Jo, super. To si myslím, že vypadá docela dobře a teď si to tadyhle napojíme, takže uděláme... víte co? Jak to tady udělat? Jestli tam udělat nějaký spojení takhle asi normálně, no asi jo. No a budeme tady muset udělat nějaký pořádný normální spojení, takže já tady udělám... Hej, to bude počkat, abychom ušetřili. Tak možná uděláme co nejdřív to, že se to změní na tu šestiproudovou, nebo já nevím, jak to nazvět, tříproudovou nebo šestiproudovou. Prostě tuhle six lane, přišel v angličtině, já nevím, jestli se to v češtině, prostě tuhle tu silnici. Tak a tady, že bychom to nějak jako napojili na to, já úplně nevím, jak to totiž vyjde, ale že bychom tady udělali rovnou teda most. Bude muset být udělaný nějakým velice záhadným způsobem. Já udělám trošku zaoblenej, takhle sem. Takhle radši, tak. Dobré, to bude snad dobrý. A teď teda úplně nevím, jak to tady dopadne. Jestli můžeme udělat takhle. A teď to nějak na to napojit. Tady bude možná trošku problém právě s tím napojením, ale... uvažuji, jestli udělat normální křižovatku z toho. Víc asi toho bude jezdit, bude to víc jezdit do města nebo z města? Teoreticky do města asi. Já nevím, jo. Ono to bude tak možná na stejno. Takže jestli to tady napojit jako normálně křižovatku takhle prostě. Asi jo. A doufám, že to bude v pohodě. Jo, počkej, já to jsem trošku nedomyslel tohle. Dobrý, v pohodě, já to tadyhle upgradeu takhle. Tak, super. OK. Takže, tadyhle máme normálně tu cestu, jasně. Tady to normálně vede a takhle máme napojení. Uvidíme, jak to tady vymyslíme, to bude snad v pohodě. A co se týká tohohle napojení ještě, tak tady důležitá věc. Tady totiž budeme muset udělat buď most nebo tunel. A já bych možná udělal spíš tunel. Jako most by taky šel, jo, udělat, ale spíš asi uděláme tunel. Tak. Cože? Jo, dobrý, v pohodě, já už zase lekl. Takhle, v pohodě. Tak. A teďkon to dáme nahoru. Takže nějaký pěkný tunílek tadyhle. Takhle, vedenej, jasně, super. No a tadyhle máme takhle tunel. A až třeba udělám, až si koupíme třeba tenhle pozemek, tak potom tady uděláme nějaký. Ono by to bylo spíš tenhle pozemek, ne tenhle. No a pak tady třeba uděláme nějaký nájezd ještě na to, jo, takže se to ještě nějak domyslí tadyhle. Ale zatím tady nájezd z tohohle nebude. To je docela v pohodě, já myslím, že jsme to asi vyřešili. Nevím, jestli úplně nejlíp, jak jsme mohli, ale tak nějak plus minus, jo. A teď je poměrně důležitá věc, počkej, já to tady už můžu pustit klidně. Jo, to je v pohodě. A akorát tady uděláme důležitou věc. Uděláme tady teda... nevím, jestli to udělat takhle na to, nebo jestli to celý zabarvit. No, nemůžeme to dělat přes tuhle tu čtvrť, jako zákaz té dopravy, to ne. Ale uděláme takhle. Počkej, aby se sem dostali, aby to nechtěli hnát přes ten okruh zase. Takže já to udělám... Možná když tak uděláme tady ještě nějakou hlavní potom z téhle strany. Ale prostě co chci, je to, aby tadyhle, na tenhle prostor... No a počkej, to jsem nechtěl tohle, co tam udělal omylem novou čtvrť. Takhle, však nápady na čtvrtě můžete taky psát do komentářů. Takhle. Celý tohle. Prozatím to necháme takhle a tadyhle to ještě celý zaplníme teda, ale no tak. To se zase omylem tadyhle. Tak, Summit Square, jasně, já si vezmu ten největší okruh, tadyhle ten největší kruh. A tadyhle úplně celý, počkej, problémy s elektřinou, tak já to pauznu, jenom tady udělám takhle čtvrť. Takhle, tohle celý patří prostě do té čtvrtě, takhle, ano, super, bezva, to je prostě celý jedna čtvrť. A druhou čtvrť dáme tadyhle, což budou ty kanceláře, jo počkej, tady vlastně budou kanceláře vlastně, takže jsem to, ne, to je stejně lepší mít to odděleně. No, dejme tomu, že to je takhle, počkej, takhle jsem to malinko tadyhle, tak, ano, super. Tohle je čtvrť, kde odteď budou kanceláře. Takže to bude asi velká změna. Možná napůjdeme s prachama chvíli dolů, takže dobře, že jich máme tolik. A tady teda je další čtvrť, která bude čistě celkově průmyslová. To jsou změny v městě, co?
Tak, název můžete vymyslet do komentářů. A asi to nebude jakože podle někoho, ale spíš nějaký takový jako systematický názvy. Wow, tak tady teda, co se týká elektřiny, tak asi budeme muset zvednout, kolik platíme tady za tu elektřinu. Elektřina, aha, tak nic, tak budeme muset postavit další elektrárnu. My už tady máme sice tuhle, to nevím, jestli jsme měli, ale to tady ani nechcem teďkon. Ještě na 10 000 lidí si musíme počkat, ok. Takže já tady ještě postavím teda další elektrárnu, která bude... někde tady, no. Já postavím rovnou dvě, ať se s tím nemusíme dělat. Tak, super. Tak, tohle bychom měli. Tak, elektrárny jsou... Tyjo, to je bordel tady. Nemáme náhodou už čističku odpadních vod, co? Ne, to ještě nemáme. To bude až od kolika? Až od 16 000 lidí, ty kráso. A koukám, že tady hledají lidi. Not enough workers. To je možná proto, že tam není úplně dojezd. Počkej, ale už se tady nejímají, ono to jenom chvíli trvá. A co se říká teda hasičů? Musíme tady udělat hasičskou stanici, to je důležitý. To je důležitý, nebo nám to tady lehne všechno popolem. Takže dělám na tu hlavní silnici takhle hasičskou stanici. To bude v pohodě. Tak. A já doufám, že se... Že budu moct jet nějakým normálním způsobem. Počkej, tak jeďte, ne. Tam není elektřina. No tak, OK. Tak já tady udělám hodně trapný propojení teda, když to teda musí být, já jsem to totiž měl dát malinko blíž asi. OK, až tady se přistaví trochu baráky, tak to udělám líp, možná jsem mohl udělat spíš tohle, to je lepší. A tady neberem prostor z tohohle, dobrý, super. Tak, OK, a teď jde o to, že, koukám, teda doufám, že jedou hasiči, jo, jedou hasiči, tak to se nějak už vyřeší tadyhle. Tak to bude v pohodě. No a co musíme dál udělat? Teď tady máme hodně peněz, takže můžeme koupit všechno, co jsme chtěli. Ale nájezd tady máme a já hlavně musím udělat ty pravidla. Já musím hlavně udělat ty pravidla a přestavbu toho tady celého. Ty krása. Toho je hodně tadyhle, co je potřeba teď udělat. Každopádně ty čtvrtě, nebo máme tady policies. Ty vyhlášky. Spousta vyhlášek mi připadá, že tady dřív nebylo, ale uděláme teda tadyhle, respektive tady v tomhle tom. Tady máme ten default style vlastně, ale my tady uděláme, že chceme heavy traffic ban. Počkej, ne celkově, my chceme tady v tom. Tak, tady, jasně, nechcem to celkově, ani náhodou. Tak, tadyhle heavy traffic ban, ano, to je ono, to tady chceme. A co je tohle, jo, žádný, že nemáme, jasně, že tam je ticho prostě. V noci nejsou tady všechno old town. Only resident at business can use the area for motor vehicle ban or motor traffic. Aha, to je taky zajímavý, ale to tady nedáme. Tohle je v pohodě, tohle je taky asi v pohodě, dejme tomu. Je tady toho spoustu novýho poměrně, co si, nebo aspoň třeba si to nepamatuju. Každopádně, zatím to necháme takhle, že tady teda máme dáno, že tady nesmí těžká doprava. A teď uvidíme, co se stane. To znamená, že teď těžká doprava by po chvíli a skořila na budova, ale tak to je jenom od toho, že jsme tady neměli ještě tu hasičskou stanici, ale tu už tady máme. Že to by mělo být v pohodě. Jo, to je to underground. Ale tadyhle by měla se, za chvilku by měly všechna těžká doprava by měla jezdit tudy. Tak doufám, že to tak bude opravdu platit. Že to tak jako vyjde. Chvilku to asi bude trvat, než se to projeví. Doufám, že jim dojde kudy tam jezdit jako. Snad jo. Teď jedou všichni pryč, všichni zdrhají. Zatím tady ještě nějaká doprava je. Docela dost. Jo, tyhle ty se podle mě se tyhle vracej, možná, nebo já nevím. Jo, máme tady ty kanceláře, musíme to přidělat na ty kanceláře, ale to možná uděláme až v příštím díle, to přes tu přestavu na kanceláře, to asi jo. To bychom už v dnešním díle nestihli, ale každopádně tadyhle pak bude muset udělat spoustu nových továren, respektive teda spousta ještě prostoru tady je, takže to by se mohlo zvládnout. Lidi jdou dolů, to se mi úplně nelíbí, to se mi úplně nelíbí. Nevím úplně z jakého důvodu to je, každopádně... Možná je to proto, že teď tady mají docela problémy s tím se tam dostat. Takže to vyladíme. Ale, nebo můžeme přistavit ještě nějaký baráky třeba. Ale je určitě důležitý, aby... Čekaj, jak to tady vypadá? Pořád nějak moc jako, jo, office zóny ty postavíme, nebojte. Já spíš jako očekávám, kdy se tadyhle začne pořádně jezdit ta těžká doprava tudy. Protože zatím tady jede jako občas něco, ale ono to prostě chvilku potrvá. Tady zase hoří, tyjo, tady jsou nějaký moc požáry. Tady to ty hasiči doufám. Doufám, že jo. Vypadá to, že to snad zvládají nějak. Tady jedou další, tak dobrý. Víte co? Ne, oni totiž musí dělat tohle. Dívejte se na to. Tohle, ne, nemusí dělat to, co myslím, že ne? No jasně, tak to teda ani náhodou tohleto. Takže já i hned udělám tohle. A víte co, já to celý upgradenu tuhle tu silnici rovnou, protože tady stejně pak bude doprava jak něco. Já to upgradenu celý, protože oni potom se nemůžou normálně otočit. Teda já doufám, že se budou moc otočit tadyhle takhle, aspoň na tý křižovatce nebo něco takového. Takhle, na tom vlastně to klidně nechám, to je jedno, ale tadyhle to necháme takhle, počkej, tak schválně, až pojedou hasiči nějak. Už nic nehoří za hadně, na jedno, a to teda jako nemá takhle, nemůže mít takhle rychlej dopad, jo, ale. A jo, jezdí tady,
Tak snad jsme to nějak vyřešili, jako zatím to vypadá v pohodě. Počkej, já se podívám na ten přehled dopravy, na ten jsem se snad ještě nedíval tady. Tady máme akorát problém, ale to není ani na našem pozemku, což je docela blbý. To je vlastně to, co jsme taky říkali, že tady chceme odendat nějak, nebo změnit to nějak, aby tady nebyla stopka nebo co, ale to teda budeme se pak koupit tohle, no. To je prostě problém, ale tak jako těžká doprava tady nebude jezdit, takže pořád by se tomu mělo odlehčit, doufám. Já se ještě zkontroluji ty čtvrtě. Jo, je to tadyhle za to zaznačení, takže tady by neměly jezdit opravdu náklady, nějaký těžká doprava prostě. Takže to by mělo být v pohodě a tadyhle, potom to přestavíme na kanceláře a asi tam taky zakážem těžkou dopravu zřejmě, bych to tak viděl. Tady pořád ještě je nějaká těžká doprava, ale ono to asi bude trvat, než jim to nějak dojde, jako nebo já nevím. Ne, počkej, tady to je normální, že jezdí vlastně, jako, protože oni prostě pojedou tudy a budou tadyhle. Takže je to pro ně strašná oklika, ale potom tady uděláme v příštím díle teda určitě nějaký ty nové budovy. Teď tady chtějí i nový rezidenční budovy dost lidi, takže ono se tady asi staví totiž hodně už továrny, jak tady máme teď ten dobrý přístup a koukám, že tady chtějí hodně zaměstnanců, takže to pak musíme udělat. Tadyhle se asi zavřeli z toho důvodu, že no, nebylo dost zapracený, takže musíme v příštím díle udělat rezidenční čtvrť pořádnou, to trošku rozšířit třeba tadyhle tím směrem a pak udělat tadyhle z toho kanceláře, tak uvidíme, jak to bude. Dobře, já se s váma rozloučím pro tadyhle ten let's play. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Můžete napsat do komentářů určitě nějaký tipy na názvy těch ulic, klidně nějaký další nápady, co bychom tady mohli jak postavit, tak to můžete napsat do komentářů. Můžete taky napsat, co si myslíte o tadyhle tom vylepšení, ale myslím si, že to je docela fajn. Ty názvy na ty čtvrtě můžete klidně taky vymyslet. No a když tak se můžete klidně připojit na náš Discord server, který máme poměrně odnedávna, je na našich oficiálních stránkách a snad vám ho hodím i do popisku videa. A tam můžeme konzultovat různě o všem, možná buď přes voice chat nebo přes chat, většinou přes chat, a je to něco jako TeamSpeak, takže je to tam docela fajn, takhle probírání různých možných věcí. Je to docela fajnový, takhle jakoby celkově jak já s váma, tak celkově vy různě mezi sebou můžete takhle komunikovat a je to docela dobrý na utvoření celkové komunity, takže tak různě. Můžete se tam klidně podělovat s ostatníma o různý vaše stavby ze City Skylines, například já tam pak třeba udělám novou místnost speciální, kterou nazvu jako City Skylines, takže si tam budete moct třeba posílat fotky čtvrtí různě, jak jste si to utvořili a tak dále. Je to celkově docela fajn prostředek, jak spolu komunikovat. Dobře, já se s vámi rozloučím pro tadyhle ten let's play, už opravdu tedy, a když tak ještě co jsem teda neřekl, tak dole můžete kliknout na ten zvoneček, který máte vedle tlačítka odebírat a tím vám budu chodit notifikace na nová videa, takže budete mít zaručeno, že nepřijdete o další pokračování například ze hry City Skylines. Dobře, loučím se s vámi tedy již opravdu a čau. Wow.